Tlačnou díku Cold Steel SafeMaker 1 známe už dlouho. Tohle je verze vyrobená na Tajvanu. Někteří zákazníci se ještě marně snaží sehnat tu japonskou verzi, ale ta už se dlouho nevyrábí a už není ani k objednání. Ještě, počítám tak 2 roky zpátky, se dala sehnat. Dneska už ne. Zůstala ocel AUS 8A, i když si myslím, že se dělaly i VG1 verze. A je to jedna z těch delších tlačných dík, kde já už bych se bál, že ta délka čepele, tu dílku čepele tímhletím uchopem neudržím, ale možná to není pravda, protože jsem to nikdy neskoušel. Ten uchop je celku pohodlný, je tady dost prostoru pro prsty. Na tom téčku Cold Steel pracoval dlouho, takže to mají vymakaný. Jednostranně broušená čepel s tím, s tou lehkou výdutí na druhé straně, inspirovanou starodávnými japonskými šípy. Ono to pomáhá při pronikání do 3 tečky. A taky to odlehčuje celkově ten nůž. Plastový Secure X pouzdro, plastový klip.